Tak tamhle jsme byli včera. A sem jdeme dneska. 1750 metrů nahoru. Hochhorn. Nohy mi nafoď. A na to. Kde toho chci vidět. Jaký máš čas na foťáku? Myslím, že srovnanej. Zimní? Jo. V půlce. A jestli tam vyjde, to teda nevím. Úplně hotový. Je prudký jako ve 3 kilometrech. Ještě nám chybí nahoru 250 metrů. Ale jsme teda totálně vyřízený. Prudský kopec. A hlavně strašný, ale strašný horko. Úplně protiklad tomu, co jsme byli na Chuchalmšpic. Prosinci. Kde zase byla pro změnu strašná zima. Teďko máme za Karlem už je vršek. Poprvé vidíme Grossglockner. A už nám chybí jenom toto. Tam je ski depot. I've been patient and I've been worthy and I'll let you bring me down. You're my sunset, my masterpiece, slipping through my fingers now. And I so I sit here and
špičatý, rozvukne. To jsme viděli a jistou druhou.